Hej, tady to je Šizlo Orchestra a naši Hot 16 Challenge 2. Moc neděkujeme za nominaci, mohli jsme být doma se slečnou v posteli anebo koukat na filmy, nebo tak. Místo toho jsme napsali texty a šli do A to Z studia s naším pasákem Tifou, to nahrá. Čekuj, já. Ksikty bez výrazu, anonymita, rouška kuku přišita, ústa zašita, klasika, tváře se netvářej, inkognita, je noči zářej, jak svítí dotykáč, já nebudu doma, soroma, korona, co budu, kde bude pohroma, co budem, kde budem, zahrajem, čeká nás potopa, kladení otázek, klade klacky pod nohy a tak nezbývá než chodit, čekat to pírat se o domy, lítáme tmou, krajinou, bezednou, pustinou, městskou, hromadnou, dopravou, šlape to jak reggaeton, písmenama zase to, přijďte sklidit na naši. Show ta bude zase top, tohle je Shizzle a moje Hot 16. Nominuju Bernieho Boema, Giftra, mý psi. Ty chráníš mě a já zas tebe. Vemte si ochranu, než vstoupíte do jejího nebe. Stále stejný čtyři stěny, stále zatažený žaluzi. Stále jedno, jestli venku slunce svítí neboli. Neboli, stále nevím, která bije. Stále se mi dobře žije, nehledě na to, co se venku děje. Stále toužím potom zmizet ze hry, z náhody ze psa, z bomboniéry, z boje. A nevědět, co je, a nevědět, jak se žije lidem v nouzi, co nemají domov, po kterým tak touží. A my stále řešíme jen sebe sama. Jsme sovci od přírody, nebo nás to naučila máma a táta. Nepomoc bližnímu, jen na místě stát a zírat. Ale to já nechci, stále je ve mně víra, stále je ve mně naděje, že je třeba věci měnit, i když to vypadá, že se vlastně nic neděje. Řeči jsou to všechno hezký, ale to bych musel přestat žít, tak jako by byla každý den neděle. Páni a dámy, tak jsme zase tady. Čtvrt roku doma hromadili se napady. Kecám, na Netflixu viděl všeho všechny řady. Ale hlavně chybělo by myšlet nový bary. Tak jsme dali hlavy dohromady, napsali jsme tuhle věc. Dík za nominaci, brzo uvidíme se. Pak se na tom pracuje, zanedlouho se zblázní svět. A to pro každýho z vás, těš se, ha? A nebo ne, to už bude na tobě. Ale nevidět náš koncert je jako skončit na Krkově. A to říkám tam těm tomu, ty i tobě. Tak doražte všichni, budeme se mít světově. Tohle bylo našich 3x16 párů. Ale celkem je nás 11 raz za předpokladu, že Matez dorazí na zkoušku a ne do baru. Ale teď jenom popichuju, chodím po tenkým ledu. OK, teď to bylo Hot 16 Challenge 2, Shizzle Orchestra, na majku Shizzle, malej Péťa a Haza. Abych byl rád, abyste podpořili nadační fond Pes v nouzi, finančně nebo materiálně, všechno půjde na naše krásné malé klupaté kamarády. Peace! Já budu rád, když podpoříte platformu pro sociální bydlení, která se potom pokusí ukončit bezdomovectví v Česku. No a já si vybral neziskovku Dobrodějky, tak jim pomozte v letě přijít děti z děcáku na pořádný prázdniny. Čus! Čau! Tipiii!